Dej, přijď se boj. A co pro vás můžu udělat? O ne, ne. Dáte nám cukroví? Co to s váma, děcka, je? Tohle jste snad ještě neviděli, co? No a tohle? Seva! Seva! Skutečný! My koukáme na horory přibližně od 2 let. Jo, to je fakt. Vyděsím vás. Vyděsím. Nejči se boj. Za slávu mé děti vpřed! Da! Je z tebe pěkné já. Ne, to z tebe je pěkné já. Ne, z tebe. Nechápu, proč to cukroví nemůžeme koupit a hotovo. Celá hra na dej či se boj by ztratila náboj. Jen se snažím, aby se ztratilo to umírání. Dej či se boj. Vy jste moc roztomilí. A máte všichni převlek? Tak, výborně, nádhera. Šťastné dušetničky. Dej se boj. A máte všichni převlek? Kominík, sloní muž, stěrka, mraveniště? O, co máš být jako ty? No, já vlastně za nic nejdu. My jsme v časový tísni. Jo, jistě. A dost! Jen jeden malej bonbon? Sladký ořech. Bonbon pro neschopy. Jenom 4 věci? Tohle to potrvá věčně. Opřeme se do toho, Dipre. Musíš si obléct svůj kostým. Už jsem říkal, že se na to necítím. No vážně?